Takže tady já jsem Jožové a dneska tu máme trochu jiný video, než to ode mě zvyklý a budu porovnávat hráče a říkat vám, kdo je podle mě lepší, takže budu dát za like, kde jsme dali třeba 300-400 like, fakt nevím, jaký tohle video bude mít úspěch, jestli vás to bude zajímat. Budu dát za odběr, ať se dostaneme k hranici 15 odběratelů, což je fakt vysoká hranice, si myslím. A určitě hoďte follow na Instagram, ze kterého to celé tohle video vzniklo. Nejdřív jsem se ptal teda na nápad, abyste mi hodili na video, asi ještě před třeba 4-3 týdnama. Vy jste tam některý psali, že bych mohl natočit porovnávání hráčů a říkat prostě, kdo je podle mě lepší. Tak jsem dal teda anketu na Instagramu, ať mi napíšete vždycky dva hráče na stejné pozici cca a já je budu porovnávat, takže určitě, jak vidíte, vyplatí se mít follow na Instagramu, určitě vy tam hoďte a jdeme asi rovnou na to, takže jdu se na to podívat. Chápu, že třeba se neschodneme vždycky, že třeba se mnou neschodnete, tak mi to napište do komentářů, nemusíte hned jakoby dát dislike. Co tady máme? Máme tady Tomáš Souček plus Adrien Rabiot. To je taková zajímavá na začátek, kterou jsem se tu vybral a tady bych řekl, že celkově jako kariéru, vem kariéru, tak Rabiot, jo, jako to zase uklidíme, ale myslím si, že tuhle sezónu Souček, protože Rabiot za stolik nehrál, Souček myslím, že Slávě měla výbornou sezónu, plus že Souček je i snad i v týmu do season kartách, myslím, takže tady bych dal Součka za tuhle sezónu a celkově asi Rabiot, no. Aubameyang Cavani, zajímavá otázka nebo zajímavá dvojce, tady si teda moc nejsem jistý, asi spíš bych řekl možná Auba, v tuhle chvíli asi Aubameyang bych řekl. Tak já tu máme Van Dijk a Sergio Ramos, tak tady myslím, že tenhle rok fakt Van Dijk, možná celkově jako kariéra Ramos, ale Van Dijk tenhle rok určitě lepší. Tak máme tu další, kde je Aubameyang, tak Kane a Aubameyang, tak tady si myslím, že Kane. Myslím, že Kane má větší kvality než Aubameyang. Robin Ribery, to je dobrá dvojice, taková dost zajímavá, tady je to dost těžký si myslím. Ty Robin nebo Ribery? Jako Ribery byl jeden rok v trojici nejlepších hráčů na světě na zisk zlatýho míče, kde to podle něj měl vyhrát v roce 2013, ale nevyhrál to. Zase Robin, neskutečný hráč, teď někdy ukončil kariéru. Nevím, možná jako v primu, v největším primu byl podle mě Ribery lepší, takže řeknu Ribery, jo? Jako v primu prostě za mě Ribery. Sané nebo Sterling, tak určitě Sterling Sané teďkon zase tak nehrál, což myslím, že je škoda toho hráče. Fernandinho, Fabinho. Myslím si, že Fernandinho bude lepší. Tento rok byl fakt dobrý. Celkově, že Manchester City byl dobrý, ale nebo byl dobrý, ale Fernandinho myslím si, že je lepší než Fabinho. Neymar a Hazard. To je těžká otázka, hodně těžká. To teďkon, když řeknu jednoho, tak naštvu prostě fanbase toho druhého, když řeknu toho druhého, našu fanbase toho. Prostě chápete, co myslím. Myslím si, že teďkon v tuhle chvíli Hazard už je lepší, v tuhle chvíli jakoby, protože i Neymar měl nějaký zranění teďkon a tak dále, takže v tuhle chvíli za mě Hazard lepší, ale celkově jako kariéra, kdo má lepší kariéru, tak myslím si, že možná Neymar vyhrál přece jen Ligu mistrů a ty roky v Barceloně, jakoby chápu, že třeba to mistrovství se tam vůbec nevyšlo, ale ty roky v Barceloně, když se na to vzpomenem, to byl fakt neskutečný, takže v tuhle chvíli si myslím, že Hazard, ale celkově, dejme tomu, že Neymar, vím, že těmhle hodně lidí naštvu, ale jak říkám, je to jenom můj názor, takže já versus Lukáš, ty vy nejste vůbec na stejných pozicích, ale jako ne, takže nemůžu úplně posoudit, ale dejte mu follow za Borcoving, už dejte tady tomu týpkovi follow. Marcelo Kimmich, za mě Marcelo. Určitě asi Kimmich jako výborný, ale celkově možná Kimmich teď on lepší, ale Marcelo celkově jako kariéra určitě nejlepší. Hazard versus Salah, za mě Hazard v tuhle chvíli. Ederson, Alisson, určitě Alisson, tento rok možná nejlepší gólman na světě, nejsem si jistý, ale vyhrál snad všechny ty rukavice zlatý, který mohl vydat, takže Alisson podle mě lepší než Ederson. Alex Téz versus Marcelo, Alex Téz jako má dobrý karty ve FIFA, ale stejně si myslím, že na Marcela úplně nemá, takže řeknu Marcelo. Aaron Van Bissaka, Antonio Valencia, to je dobrá otázka, nebo dobrá dvojice. Myslím, že Van Bissaka by teď jako v tuto chvíli mohl být lepší než Antonio Valencia, protože už je přece jenom starší a ani ty zápasy neměl zas tak dobrý, celkově Manchester United se zas tak nedaří, ale celkově samozřejmě Antonio Valencia, ale v tuto chvíli za mě Bissaka. Suárez, Griezmann. Celkově Suárez za všechno, celou kariéru, ale v tuhle chvíli určitě Griezmann. Myslím, že Suárez neměl dobrou sezónu vůbec, takže
Griezmann podle mě mega dobrý krok od Barcelony, že to koupili. Hazard, Mbappé je za mě v tuhle chvíli určitě Hazard a celkově taky Hazard, když Mbappé je samozřejmě výborný hráč. Ibra nebo Diego Costa? Jako všichni víme, kdo je asi lepší celkově jakoby kariéru, tak to je Ibra. Ale v tuhle chvíli, když to, co předvádí v LA Galaxy Ibra, tak si myslím, že za to musíme dát Ibra prostě nade všem, ovšem Ibra je gad. De Bruyne, David Silva, no tuhle sezónu, co jsem se díval, tak De Bruyne, že ho byl dostkrát zraněný a David Silva měl výbornou sezónu, takže řekl bych, že tuhle sezónu David Silva, ale celkově jako hráč, když prostě není zraněný a prostě je ve formě, tak podle mě De Bruyne lepší. Usman Dembele versus Mbappé, jako v tuhle chvíli Mbappé určitě. Jakoby celkově za to, co že ho dokázal za tuhle dobu, ale myslím, že Dembele má neskutečně potenciál, že by mohlo klidně jako být i lepší než Mbappé. I když Mbappé má taky neskutečný potenciál, oba jsou prostě fakt dobrý, ale myslím, že v tuhle chvíli Mbappé je lepší. Kimmich, Sergi Roberto, za mě Kimmich, Sergi Roberto podle mě, nevím, fajním Barcelona, teda to asi ví hodně lidí, ale Sergi Roberto se mi moc spíš nelíbí na tom beku. Ter Stegen nebo Neuer, myslím, že tuhle sezónu určitě Ter Stegen. Ter Stegen si myslí, že Ter Stegen je dost nedoceněný golman. Messi, Cristiano. Messi nebo Ronaldo, tady ta otázka. Chápu, že teď buď naštu Messi fanoušky nebo Ronaldo fanoušky. Asi víte, koho řeknu, kdo mě sleduje teď díl, tak víte, že prostě faním Barceloně a mám radši Messiho, ale objektivně prostě já tady neříkám podle toho, koho mám radši, ale objektivně říkám, co si myslím, kdo je podle mě lepší, tak podle mě lepší je prostě Messi. Ty dva jsou prostě nejlepší na světě, o tom prostě žádné. Mbappé nebo Pepe, Nicolas Pepe, určitě Mbappé. Modrič a Rakitič, určitě Modrič. Trent Alexander-Arnold versus Alexandro, oba jsou hodně dobrý, oba jsou dost dobrý, ale tuto sezónu určitě Alexander-Arnold, R9 a Pelé. Já to Pelého, že ho moc neviděl hrát, díval jsem se na nějaký ty videa, nebo samozřejmě jsem ho neviděl hrát, ale nevím, v tu dobu to bylo prostě úplně jiný, tam nevím, jestli byly offsidy, asi jo, asi ne, nevím si jistý, asi Pelé, že jo, asi Pelé, ale myslím, že Ronaldo byl teda fakt neskutečný, že měl úplně jako, buď hned za ním prostě ten Ronaldo, nebo stejně, nebo jako Pelé, samozřejmě to je prostě legenda, branej za nejlepší hráče v historii, takže dejme tomu, že Pelé. Ronaldinho, Neymar. Asi Ronaldinho, jako v primu určitě Ronaldinho, i když Ronaldinho si zastal tak jako, on byl v té Barceloně v těch jeho nejlepších letech tak 2 roky maximálně, takže když tam byl určitě nejlepší, ale jako jo, jako určitě jo, Neymar šel taky měl neskutečnou sezonu v Barceloně, ale myslím, že ta Ronaldinho a to bylo neskutečný. Marco Reus a Havertz, jako určitě Marco Reus, že jo, za celkově kariéra, protože i Havertz je mladý. A tahle sezóna, nevím no, hodně na stejno si myslím, hodně na stejno, já tu Bundesligu zase tak nesleduju, ale co jsem viděl jako nějaký hodnocení a takhle spíš jakože od někoho jiného, tak asi to vypadá, že na stejno, že ten Havertz měl taky fakt extrémní sezónu. Lukaku, Kane, určitě Kane. Suárez nebo Cavani, tuhle sezónu, já nevím, Suárez mi přišel tuhle sezónu fakt bídnej, takže klidně řeknu tuhle sezónu Cavani. Jinak celkově určitě Suárez. Coutinho nebo Modrič. Když Coutinho prostě v té Barceloně jako zarkli a v Brazílii hraje výborně. Ronaldo versus Usaldo, určitě Usaldo. Salah, Mbappé, za mě asi no, nevím, tady je to hodně na stejno. Salah a Mbappéčko, to je dobrá dvojce. Tohle je fakt těžký, tohle bych klidně nechal, že jako první remíza tady, kterou bych dal, protože to fakt nevím. Di Maria, Dybala, za mě Dybala. De Gea, Alisson, v tuhle chvíli Alisson. Coutinho, Neymar, za mě určitě Neymar. Jesus a Firmino, za mě možná Jesus. Teďkon v Brazílii hodně zářil na Copa America. Pogba, Kanté, za mě Kanté. Salah a Mané. Podle mě Mané. Mané byl tuhle sezónu fakt nezastavitelný, takže tohle bych klidně tady řekl, že Mané byl lepší. Mbappé versus Bale, Mbappé, bohužel k tomu Baleovi se tam v tom ne. Je to takový hrozně nedoceněný hráč, podle mě ten Bale. Higuain nebo Giroud, tak tady máme dva lordy, už pozor, máme tady dva lordy. Tady bych řekl, že lepší možná Giroudy. Myslím, že Giroud není zase tak špatný, jak se o něm může třeba říkat. Robertson, Marcelo, myslím, že tuhle chvíli asi Robertson. Měl výbornou sezónu s tím Liverpoolem. Thorgan Hazard, Jadon Sancho, za mě Sancho. Fernandinho a Kanté, to je dobrá dvojice. Fernandinho a Kanté, možná tuhle sezónu klidně bych řekl, že Fernandinho. Tuhle sezónu bych řekl, že Fernandinho, kariéra určitě Kanté, ale Fernandinho tuhle sezónu, myslím si, že Fernandinho měl tuhle sezónu fakt dobrou, takže řeknu Fernandinho. Takže tady bych to asi ukončil. Doufám, že jsem zodpověděl dost hráčů, dost nějakých zajímavých dvojic a tak dále. Sorry, jsem neodpověděl na nějakou vaší dvojici, kterou jste mi před těma dvěma týdnama psali.
prostě je jich tam fakt extrémně moc a nevím, jestli se tohle vyjde třeba ani do 15 minut, doufám, že jo, doufám, že to nějak se stříhám, že to nebude nějak moc na dlouho. Doufám teda, že se vám video líbilo, pokud jenom už se nechte like, pokud ne, dejte dislike. A pokud se mnou nesouhlasili, tak napište určitě třeba do komentářů v čem a proč. Určitě hoďte odběr, až se dostaneme k těm 15 tisícům, což už je dost blízko. A hoďte follow na Instagram, aby vám už nic takového neuniklo. Je to normální extrakce, takže já se vám loučím a u dalšího videa. Čus.